Tak dobré ráno, dobré dopoledne. Já vás vítám na webináři Podpora exportu v podnicích a já jenom poprosím kolegyni nebo i někoho z vás o potvrzení, že zvuk je v pořádku, aby jsme mohli začít. Ano, je to v pořádku. Děkuju vám. Tak mé jméno je Radka Peňázová a jsem z brněnské regionální kanceláře API. Na webináři je ještě přihlášená kolegyně Hana Rozkopalová. Já teďka slyším svůj hlas, tak ji poprosím jenom, ať vypne zvuk. Hanka Rozkopalová vlastně organizovala tento webinář s naší organizace Agentura pro podnikání a inovace, dále už budu říkat jenom API, zkratku. Tak z API je tu ještě na webináři přihlášená Ida Kupsová, která je z oddělení technologických a marketingových projektů a ta nám vypomůže s případnými dotazy na webináři. Pokud budete mít teda nějaké dotazy, tak je prosím pokládejte přímo přes chat tady ve webináři MS Teams. A my se budeme už snažit na ty dotazy zodpovídat během webináře. V tomto webináři budou 4 prezentující. První prezentace bude výzva Marketing 2 v operačním programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost, kterou vám představím já. Potom budou následovat prezentace od CzechTradu, od paní Viktorie Hrdličkové k projektům Novum. A dále pak budou představeny opět agenturou CzechTrade Design Credits z Národního plánu obnovy od Zuzany Sedmerové. A poslední prezentaci bude mít Czech Invest pan Dominik Urban o akceleraci startupů. Ještě organizačně bych chtěla říct na začátek, že tento webinář bude nahráván. Jak už jsem říkala, tak ty dotazy pokládejte nejlépe přes chat, protože je tu hodně přihlášených lidí, takže kdyby každý chtěl mluvit, tak by to asi hodně pozdrželo ty prezentace. Ale samozřejmě na konci, pokud byste chtěli zpřístupnit mikrofon po prezentacích, tak vám ho můžeme zpřístupnit a můžeme se i pobavit. Pokud by na některé dotazy nebylo zodpovězeno, tak bylo by potřeba nějaká konzultace s metodikou, tak vám na ně odpovíme ještě e-mailem. Dále pak ještě ke konci webináře budeme posílat v chatu dotazník. Je to velmi krátký dotazník, zabere vám zhruba 2 minuty jeho vyplnění, takže vás poprosím o jeho vyplnění. Je to pro nás zpětná vazba k webináři. Já už tedy začnu dotační výzvou marketing. Je to už druhá výzva v tomto operačním programu. V podstatě pokud už jste zaregistrovali tu první výzvu, tak ta výzva 2 je v podstatě úplně totožná, jsou tam jenom velmi malé změny. Tato dotační výzva je určena pouze malým středním podnikům a je to výzva na podporu účasti na zahraničních veletrzích a výstavách. Ta výzva Marketing 2 už byla vyhlášena, to znamená, že byla zveřejněna na webu MPO i na webu API, včetně všech povinných příloh. Sice ta výzva byla vyhlášena, ale ještě nebyla zpřístupněna k podání žádosti o podporu. Ta žádost o podporu se podává v informačním systému ISKP 21+. A budete moct podat nejdříve žádost až v den 29.7.2024. A posledním dnem, kdy můžete podat žádost, je 28.3.2025. Alokace na celou výzvu je 250 milionů korun. Není to moc velká částka vzhledem k tomu, že minulý rok se ta výzva přečerpala, ale alokace se tam nakonec ještě navyšovala. Může se to stát i v tomhle období nebo u této druhé výzvy, ale určitě bych s tím neotálela a nepodávala to až ke konci toho příjmu žádostí. Způsobilé výdaje jsou 400 000 až 4,9 milionů korun na jeden projekt a míra podpory je tam
pro všechny podniky stejná, i pro všechny způsobilé výdaje a tím je 50% z těch celkových způsobilých výdajů. Jak už jsem říkala, tak způsobilým žadatelem je tu velikostně pouze malý nebo střední podnik. To znamená, že ten podnik musí mít do 250 zaměstnanců a zároveň musí splnit podmínku buď ročního obratu do 50 milionů eur, anebo aktiv do 43 milionů eur. Zdá se to jako vysoký limit, ale musíte započítat i údaje za případné partnerské anebo propojené podniky. Jo, tady k té problematice máme i metodiku na webu API. Podporovanou aktivitou je vlastně pouze podpora účasti na veletrzích a výstavách. To znamená, nějaké ostatní akce, které nemají veletržní výstavní charakter, tak jsou zakázány v této výzvě. Zároveň to musí být individuální účast, nemůže to být společná účast více subjektů. Zakázány jsou veletrhy výstavy v Rusku a zároveň účast na výstavách veletrzích Czech Tradu. A dále je také zakázána účast na výstavě Expo. Způsobilé výdaje jsou ve dvou režimech podpory, buď podle blokové výjimky článku 19 GBER, což je to samotná účast na veletrzích a výstavách, to znamená třeba pronájem výstavní plochy stánku a další služby a poplatky, které s tím souvisí. A dále volitelná je pak podpora de minimis, to je podpora na dopravu anebo marketingové propagační materiály. To si ten žadatel může, ale nemusí zahrnout do způsobilých výdajů. Ty způsobilé a nespůsobilé výdaje jsou ještě podrobněji vymezeny v příloze číslo 2 pravidel pro žadatele ve zvláštní části. Vy vlastně, jsem zapomněla říct, že v té prezentaci máte hodně odkazů, takže se můžete prokliknout přímo na webové stránky API do těch konkrétních příloh. Já tady nebudu ukazovat ty webové stránky, protože to by bylo hodně nadlouho, ale budete je mít v té prezentaci, kterou vám po webináři budeme posílat, současně i s těmi dalšími prezentacemi ostatních prezentujících. Indikátory jsou v této výzvě monitorovací a jeden indikátor závazný. Ty monitorovací pro vás nejsou důležité, protože tam se nezavazujete k jejich naplnění. Je tam třeba odhad té cílové hodnoty, ale ten závazný, ten musíte naplnit a tím závazným indikátorem povinným k naplněním je počet účastí na výstavách a veletrzích. Vy si do jednoho projektu můžete zahrnout až 5 veletrhů nebo výstav, ale může to být samozřejmě i třeba jeden veletrh. Teď už se dostáváme k nějakým specifickým podmínkám této dotační výzvy. Projekt nesmí být zahájen před prvním datem podání žádosti o podporu. To znamená, jednoduše ten veletrh ještě nesmí proběhnout a zároveň nesmíte mít podepsanou žádnou smlouvu, ale nezávazná registrace je povolena. Nejpozdější realizace projektu je do data 31.3.2027, takže to znamená, do tohoto data musí všechny ty veletrhy proběhnout, musí být uskutečněny. Zároveň projekt musí být realizován na území České republiky mimo Prahu, to znamená, pokud ten podnik má sídlo a provozovnu pouze v Praze, tak není způsobilým žadatelem, protože za místo realizace je zde považováno sídlo nebo provozovna toho podniku, nikoliv to místo v zahraničí, kde je ten veletrh. Projekty nemůžete etapizovat, to znamená, až se zúčastníte všech těch veletrhů nebo výstav, co máte v žádosti o podporu, tak teprve potom můžete podávat žádost o platbu souhrnně za všechny ty veletrhy. Co je důležité, tak na jedno IČO můžete podat v této výzvě pouze jeden projekt. Náklady
to je hodně specifické v této výzvě, tak náklady jsou vykazovány pouze metodou zjednodušeného vykazování. K tomu se ještě dostanu později v této prezentaci a vysvětlím, o co se jedná. Stejně jako ve všech ostatních dotačních výzvách, tak tu máme nějaké zakázané ekonomické činnosti. CZNICE, těmi jsou vlastně ekonomické činnosti, které souvisí s tabákovými výrobky, dále pak klasicky tam máme vyjmuto rybolov, lesnictví, zemědělství a navíc ještě je tu vyjmut i velkoobchod a maloobchod. Ty nepodporované ekonomické činnosti jsou vymezeny přímo v příloze číslo 5 výzvy. Co je docela častý dotaz, na který se žadatelé ptají ohledně této výzvy, tak zda mohou mít nějaký veletrh ve výzvě 1 a ten stejný veletrh v žádosti o podporu ve výzvě 2. Nemyslím teda úplně stejný, ale myslím veletrh, který se bude konat v dalším roce. Ale jedná se v podstatě o stejný veletrh, ale my to jako stejný veletrh my to za stejný veletrh neposuzujeme, protože je to až další rok, takže to problémem vůbec není a můžete si to zahrnout do výzvy 1 a zároveň do výzvy 2 na další rok. Dále žadatel nesmí být k vydání rozhodnutí o poskytnutí dotace podnikem v obtížích. Ten formulář pro posouzení podniku v obtížích se ale nedokládá pouze na vyzvání projektovým manažerem, protože ten formulář podniku v obtížích se dokládá v jiných výzvách pouze nad 5 milionů korun celkových způsobilých výdajů, což u této výzvy není. Zjednodušená metoda vykazování, která je využitá v této výzvě, tak zjednodušeně řečeno, celkové způsobilé výdaje jsou tu dopředu vypočítány podle vzorce, podle toho, kde se veletrh koná, v jaké zemi a podle plochy metrů čtverečních stánků. Dále pak volitelně ještě si může ten žadatel zahrnout náklady na propagační materiály. Tam je pak paušální sazba 13,68% z těch celkových způsobilých výdajů na jeden veletrh. A dále pak ještě je tam paušální sazba na dopravu exponátů. Každý ten způsobilý výdaj, to znamená náklady na účast, propagační materiály a dopravu, tak je ještě zastropovaný nějakou částkou na ten jeden veletrh. Takže u nákladů na účast je to 500 000, u propagačních materiálů 50 000 a u dopravy je to maximální částka 150 000. My k tomuto máme jednoduchý formulář, kde ty požadované informace doplníte a automaticky se vám tam spočítají ty způsobilé výdaje. Takže vy ty způsobilé výdaje máte dopředu stanovené a my pak už nepotřebujeme faktury a úhrady, vůbec si je nevyžadujeme vlastně v žádosti o platbu. Ty propagační materiály a náklady na dopravu tak jsou v rámci podpory de minimis a tam je limit 300 000 euro na 3leté období. Protože se v této výzvě nedokládají faktury, musíte samozřejmě doložit uskutečnění té aktivity, dokládáte potvrzení od pořadatele o účasti na veletrhu, dále pak katalog vystavovatelů a také ještě dokládáte publicitu, to znamená fotky toho stánku. A pokud tam máte zahrnuty ve způsobilých výdajích propagační materiály, tak i publicitu těch propagačních materiálů. Co je důležitá informace, tak pokud ty reálné způsobilé výdaje budou nižší, tak vám ta dotace pokrácena nebude, protože nás ta reálná částka těch způsobilých výdajů nezajímá, protože jsou tam paušální náklady.
Publicita o projektu je povinná. Stejně jako u ostatních výzev je tady publicita v umístění v sídle nebo v provozovně musí být umístěn plakát A3, publicita také na webových stránkách. K tomu můžete využít generátor publicity, kde vám to vygeneruje přesně v tom fontu ty loga v požadované velikosti. Pro výzvu marketing je tam ještě specifická publicita, a to stánku na veletrhu, kde musí být znak Evropské unie, a dále také propagační materiály, pokud si je teda ten žadatel zahrne do způsobilých výdajů. Ta publicita musí být splněna, jinak pak dochází k nějakým sankcím za porušení té publicity u projektu. Na tomto snímku jsou povinné přílohy, které musí žadatel doložit k žádosti o podporu, dále pak ještě k rozhodnutí o poskytnutí dotace a potom také k žádosti o platbu. K té žádosti o podporu tam se dokládá ta tabulka pro výpočet celkových způsobilých výdajů. O té už jsem mluvila, to je příloha číslo 3 výzvy. Pak je tam podnikatelský záměr, to máme k tomu přímo povinnou osnovu, příloha číslo 6. Dokládají se také rozvahy a výkaz zisku a ztrát za poslední 2 uzavřená účetní období a také případně za ty propojené partnerské podniky. K rozhodnutí o poskytnutí dotace se pak dokládá prohlášení k velikosti podniku, prohlášení k de minimis a dokumenty k prokázání vlastnických práv. K žádosti o platbu, to už jsem trošku nakousla. Tam musí být doloženo potvrzení od veletržní správy nebo pořadatele veletrhu a také ještě příloha číslo 7 prokazující uskutečnění aktivity. A pak také ta publicita, o které jsem už mluvila. Tímto bych teda ukončila takové stručné představení výzvy Marketing 2. A ještě bych vám chtěla ukázat všechny vyhlášené výzvy, které teď máme v Optaku, je jich opravdu hodně. A pokud půjdete na stránky API, tak samozřejmě všechny tyhle výzvy uvidíte. Je to tady odlišený barvičkama podle priorit. Ty růžové jsou třeba, ty se týkají výzkumu, vývoje, inovací. Ty zelené, ty jsou zase úspory energií nebo obnovitelné zdroje energie. Pokud by vás zajímaly některé další výzvy, nebo byste potřebovali později konzultovat Marketing 2, tak se můžete obrátit buď na zelenou linku, anebo se můžete obrátit na libovolnou regionální kancelář. Máme je ve všech krajských městech České republiky. Tady jsou kontakty ještě na mě a na kolegyni. A my jsme v brněnské regionální kanceláři API. Ještě mě napadá teda k té výzvě Marketing 2, co jsem neřekla. Tak u té výzvy Marketing 1, co máme na webu API, tak tam ještě příručka pro podání žádosti o podporu a v podstatě ta pro výzvu 2 je úplně totožná, takže se můžete řídit podle této příručky. Jsou tam vlastně print screeny toho systému SKP21+, jak přesně postupovat při vyplnění té žádosti. Já už teda ukončím sdílení a zároveň bych předala slovo dalšímu prezentujícímu, paní Viktorii Hrdličkové z CzechTrade. Dobrý den, slyšíme se dobře? Ano, slyšíme. Dobrý den, ano, já vás slyším dobře. Dobře, děkuji. Tak já bych se ráda představila, jmenuji se Viktorie Hrdličková, jsem projektovou manažerkou projektu Novum 2CAT, agentury CzechTrade
a ráda bych vám naše projekty spolufinancované z evropských fondů prezentovala, takže já se zapnu sdílení. Takže budu hovořit o projektech Novum 2 a Novum 2 CAD, které agentura CzechTrade realizuje v rámci OPTAC. Realizujeme je vlastně od loňského roku a žádosti přijímáme od února letošního roku. Celková alokace na oba dva projekty je 250 milionů korun. Od letošního roku budeme také realizovat projekt Design 3, který je aktuálně v přípravné fázi, byl schválen teď v červenci 2024. Jen stručně bych řekla k základním podmínkám účasti, které jsou velmi podobné, respektive totožné s těmi pro Marketing 2, které paní Peňázová teďka představovala. Cílovou skupinou jsou firmy, malé střední podniky, opět vlastně se do toho zahrnují všechny propojené podniky do té skupiny. Podpora je formou tedy zvýhodněné služby, to je trošku jiný způsob podpory. Je to v režimu de minimis, tedy do 300 000 euro za 3leté období a sídlo nebo provozovna firmy musí být mimo hlavní město Prahy. Teďka bych řekla konkrétně k projektům Novum 2 a Novum 2 CAD, které budou realizovány vlastně až do konce roku 2027, tedy jsou připraveny na 4 roky. Klíčovou aktivitou je podpora účasti firem na zahraničních výstavách a veletrzích. Jedná se o výstavy, veletrhy, ale podpořeny můžou být i další akce, třeba konference, sympózia, semináře, které jsou vlastně k těmto podpořeným veletrhům přiřazené. Takže lze získat podporu i na účast vlastně na konferenci, na registrační poplatky a další poplatky s tím spojené. Podpora v projektech je formou zvýhodněné služby v režimu de minimis. U projektu Novum 2 je to 120 000 korun na jeden veletrh a u projektu Novum 2 CAD je to 160 000 korun. Celkem je naplánováno 120 veletrhů na tyto 4 roky, 60 v rámci Novum 2, 60 v rámci Novum 2 CAD. Seznamy veletrhů najdete, když si prokliknete vlastně odkazy na tomhle slajdu. Byly vytvořeny seznamy na základě návrhů podnikatelských reprezentací. A ještě bych řekla k intenzitě podpory, která je až 70% způsobilých výdajů. Tedy firma dokládá pouze 30%. Nyní máme tady konkrétní podmínky účasti. A to je, že podpořena je společná expozice i individuální expozice, tedy vytváříme na každý veletrh společný národní stánek, kde se účastní minimálně 3 firmy a dále podpoříme i další individuální expozice firem s tím, že minimální účast malých středních podniků na každém veletrhu musí být 5. Díky vlastně té inovované expozici, které vidíte tady na obrázku, vlastně ty designy toho národního stánku. Věříme, že vlastně se nám podaří zvýšit povědomí o České republice a zviditelnit všechny firmy, které se stánku účastní. Je to hodně výrazné, moderní, takže věříme, že ten vzhled i vzhledem k tomu, že jsme vytvořili tam centrální jednací sektor, vlastně přispěje k tomu, aby se firmy mohly úspěšně prezentovat na zahraničních veletrzích. Tento centrální jednací sektor vlastně se nachází ve středu expozice a všechny firmy ji můžou využívat pro svoje jednání, schůzky, semináře, nějaké setkávání firem. Takže tenhle je přístupný pro všechny žadatele podpory z projektů. Tím, že vlastně my firmám poskytujeme zvýhodněnou službu, zajišťujeme veškerou administrativu spojenou s veletrhy, komunikujeme s veletržní správou, objednáváme vlastně plochu, všechny povinné
administrativní kroky zajistíme my a firma se pouze vlastně fyzicky účastní na tom veletrhu. Také přebíráme jakousi finanční zodpovědnost tím, že všechno uhradíme dopředu za tyto firmy a oni pouze dokládají participaci, tedy svůj podíl, což je tedy pouze těch 30%. Dále vlastně ještě agentura CzechTrade může firmám poskytnout služby zahraničních kanceláří, které jim mohou pomoci vlastně při nějakých jazykových bariérách nebo při nějakých dalších jednáních s firmami. Takže zahraniční kanceláře jsou další přidaná hodnota těchto projektů, které agentura CzechTrade realizuje. Připnout. Tak teďka bych ráda pohovořila o veletrzích, které jsme za poslední půl rok realizovali. Jedná se o 6 veletrhů ve 4 různých zemích. Byla to Francie, Itálie, Německo a Polsko. A zde můžete vidět už obrázek vlastně toho, jak ta národní expozice CzechTrade a dalších firm vypadala. Tady tohle je přímo pohled na ten centrální jednací sektor. Více informací a další povinné dokumenty naleznete na webech jednotlivých projektů Novum 2 a Novum 2 CAT. Projekt Novum 2 vede kolegyně Jaroslava Pacáková. Když si prokliknete tady na ty linky, tak můžete najít informace a dole potom zase seznamy akcí. A zase nahoře jsou vlastně fotografie z již proběhlých veletrhů. Zde jsem vypíchla pár veletrhů, které by mohly být zajímavé nyní do konce roku a na první polovinu příštího roku. Můžete vidět, že v rámci Novum jsou zařazeny tradiční obory a v rámci Novum 2 CAT máme obory, kde se využívají pokročilejší technologie, takže máme vlastně široké spektrum veletrhů, ze kterých si vybere každá exportující firma. Zaměření je třeba na hračky, kosmetiku, vodohospodářství, zdravotnictví. Opravdu je tam z čeho vybírat, takže se můžete na ty seznamy podívat. Ještě tak pro zajímavost bych zdůraznila, že za 2 týdny se koná jeden zajímavý veletrh v Zambii, Commercial Show. Na tomhle bych jenom ilustrovala, kam můžeme vlastně ty firmy, jak je můžeme podpořit a dostat je do země, jako je Zambie, kde se koná veletrh všeobecného zaměření. Zúčastní se ho 5 českých firm a budou všechny podpořeny z projektu Novum 2. A teďka bych ještě jenom stručně řekla k tomu, jak se podávají žádosti do našich projektů. To je skrze dotační portál ICE MPO. Dala jsem tady na ten slide i link. Vidíte, že vlastně ta administrace je trošku jednodušší, stačí se tam vlastně přihlásit, případně zaregistrovat skrze firemní datovou schránku, vyhledáte si tam výzvy Novum. Zde jsem i napsala přímo, jak se ty výzvy nazývají, ale když zadáte klíčové slovo, tak se vám zobrazí a vyberete si, pro který projekt, do kterého projektu chcete vlastně podat žádost a v dalším kroku už se vybírají konkrétní veletrhy, na kterého se chcete zúčastnit. Pro každý veletrh je potřeba podat zvlášť žádost. A na každý ten veletrh je možno vlastně čerpat podporu až do té maximální výše 120 000, respektive 160 000, podle toho, o jaký projekt se jedná. Ke každé žádosti je potřeba doložit prohlášení de minimis, to je přímo v tom dotačním portálu ke stažení, potom prohlášení k velikosti podniku, také ke stažení. Každá firma, která žádá, musí vložit účetní závěrku za poslední 2 uzavřená účetní období a dále si zařídit úplný výpis evidence skutečných majitelů. V dotačním portálu je také návod, jak tento výpis získat. V neposlední řadě si můžete připravit potvrzení o firemním bankovním účtu, které se tam taky v žádosti přikládá. Jinak je ten dotační portál velmi intuitivní, navede vás přesně krok za krokem, co je třeba vyplnit. Jedná se o
podstatě jednu stránku nějakých údajů o firmě a motivace k tomu vlastně, proč se chcete veletrhu zúčastnit, respektive kterých jiných akcí se účastníte, aby jsme mohli vyhodnotit exportní potenciál firmy. V případě dotazů, ať už na projekty nebo na konkrétně vkládání žádostí do dotačního portálu ICE, se můžete obrátit na kolegyně manažerky aktivity Novum 2 a Novum 2 CAT. Jejich vlastně údaje vidíte teďka na obrazovce. A to je ode mě vše. Moc krát děkuji. Jo, děkuji za prezentaci. Já bych chtěla ještě poprosit paní Hrdličkovou, jestli by nemohla tady zůstat s námi ještě do konce webináře a na případné ještě dotazy zodpovědět v chatu. A tím bych teda poprosila i další prezentující, jestli by nemohli ještě posečkat a případně zodpovědět na ty dotazy. A předám teda slovo paní Zuzaně Sedmerové, také z Czech Tradu, která vám řekne o design credits. Dobrý den, děkuji za slovo. Doufám, že se mi podařilo nasdílet prezentaci na obrazovku. Tak ano, je to v pořádku. Je to v pořádku, děkuju. Takže moje jméno je Zuzana Sedmerová, jak už tady padlo, jsem vedoucí design centra Czech Trade, jehož hlavním cílem je propojovat firmy s designéry za účelem vytvoření kvalitního designu produktu. V nedávném průzkumu, který jsme prováděli mezi firmami, nám téměř 70% respondentů sdělilo, že díky designu se výrobek stává unikátním, což je při expanzi do zahraničí jejich největší konkurenční výhoda. Já ještě se podívám, že mě nějak nejde posouvat tu prezentaci. Jo, takhle. Tak, proto se teda podporou designu zabývá také Czech Trade a kromě té podpory, řekněme, metodické nebo přípravou odborných seminářů a konferencí, tak motivujeme české firmy také podporou finanční, řadou finančních nástrojů. Nyní vás teda podrobněji seznámím s aktuální finančním nástrojem Design Credits. Je to iniciativa, kterou Czech Trade připravil společně s Ministerstvem kultury. Vyhlašovatelem výzvy je teda Ministerstvo kultury. Je to iniciativa, která je naplánována na období 3 let. První výzva byla vyhlášena v loňském roce. Letos probíhá druhá výzva pod tímto číslem 462 a příští rok bude probíhat výzva poslední. Jedná se tedy o podporu nebo o dotaci na spolupráci s průmyslovými produktovými designéry, s adresáři designérů Czech Trade. Tato podpora je určena pro malé střední podniky, jejich definice a popis zde už byl sdělen. A je to podpora také v režimu de minimis. A tyto podniky, které budou o podporu teda usilovat, musí působit v některém z odvětví průmyslové nebo řemeslné výroby. Znamená to tedy, že se neposkytuje podpora firmám, které například poskytují pouze služby nebo zprostředkovávají jenom obchodní činnost, ale musí opravdu vystupovat jako výrobci. Jejich historie hospodářské činnosti musí být minimálně 3 měsíce před vyhlášením vždycky té dané výzvy. Aktuálně to je teda, že jejich podnikání musí být od 1.11.2023. Územím dopadu pro tuto výzvu je celá Česká republika, včetně Prahy, čímž se liší teda od podpor nebo od dotačních titulů z OP TAG. A celková alokace na 3 roky je 50 milionů korun. V loňském roce bylo podpořeno 54 projektů za téměř 10 milionů a bylo zapojeno 43 designérů z adresáře designérů Czech Trade.
Jak jsem již říkala, důležité je, že tato dotace se poskytuje na inovace průmyslového designu produktového portfolia nebo teda design nějakého nového produktu. Musí tam být zajištěna sériovost toho produktu, to znamená podle toho návrhu, který bude v rámci tohoto Design Credits podpořen, musí vzniknout více než jeden kus, který musí být teda umístěn na volný trh. Nejsou podporované aktivity jednorázové, jako jsou různé zakázkové výrobky, výstavy, anebo například grafický design, weby a podobně. Toto je podporováno přímo Ministerstvem kultury v rámci kreativních voucherů. Intenzita podpory z Design Credits je 85%. Jedná se teda o příspěvek v maximální výši 150 000, přičemž teda musí být teda minimálně 15% hrazeno z prostředků žadatele. Minimální výše podpory nebo výše příspěvku je 50 000. Znamená to, že teda vlastně dohodnutá odměna za dílo, které pro vás designer vytvoří, musí být v tom limitu, aby byla vyplacena podpora minimálně těch 50 000 bez DPH. V roce 2024 tedy probíhá, nebo aktuálně probíhá druhá výzva. Její ukončení je stanoveno na 31. července. Je teda možné se stále do této výzvy hlásit. Aktuálně vlastně máme vyčerpáno necelých 50%, takže ta šance je veliká. Pokud se teda někomu z vás ještě podaří v podstatě jako zajistit veškeré podklady pro podání té žádosti. Informace o této výzvě jsou na webu CzechTradu, ale i také na webu Ministerstva kultury. Dotace nebo žádosti o dotace se zpracovávají elektronicky prostřednictvím dotačního portálu Ministerstva kultury ČR. To prostředí je vlastně téměř totožné, jako představovala moje kolegyně paní Hrdličková. Probíhá vlastně v tomto portálu i veškerá komunikace potom s žadateli. Ty přílohy jsou v zásadě velmi podobné nebo téměř totožné, jako je to v projektech Novum a Novum CAD, s tím, že je teda potřeba k těmto žádostem provést takzvaný průzkum trhu, což spočívá v tom, že si žadatel osloví minimálně 3 designéry, ideálně adresáře designérů CzechTrade, požádá o cenovou nabídku a potřebuje získat minimálně teda dvě ty cenové nabídky od těch designérů, které osloví. Toto potom dokládá k té projektové žádosti. Na základě tady tohohle výběru designéra nebo cenového průzkumu trhu potom si vybere toho konkrétního, se kterým bude spolupracovat, s ním uzavře smlouvu, kterou bude dokládat taktéž do projektové žádosti. Tato smlouva musí být uzavřena v roce 2024, případně pokud byla uzavřena v minulém roce, musí tam být jasně uvedené, že plnění té smlouvy je v letošním roce a dále dokládá popis nebo návrh projektu, takzvaný kreativní brief, který už si vytvoří společně s designérem. Zde popíše vlastně, co bude předmětem a výstupem té spolupráce a na základě toho potom i bude posuzovaná ta žádost o platbu. Projekty, pokud teda do konce července se podaří podat tu žádost je schválena, je vydáno rozhodnutí o poskytnutí dotace, a vlastně je teď čas na to zrealizovat tu spolupráci s designérem a toto musí být ukončeno do 30.9.2024. Do 39. je teda rovněž potřeba doložit i do systému nahrát fakturu nebo faktury, které vystaví designér a výpis účtu, že žadatel tu dohodnutou cenu za tu službu uhradil.
protože Design Credits je klasický dotační titul a kdy na základě toho rozhodnutí žadatel obdrží od Ministerstva kultury peníze ve výši teda té schválené dotace. Takže není to vlastně zvýhodněná služba, ale je to přímo dotace. Kde si teda vybírá žadatel ty designéry, jak jsem už zmínila, adresář designérů CheckTrade, zde teda vidíte link, Designers Database EU. V této databázi je zhruba 230 designérů, ale pro Design Credits lze využít pouze designéry, kteří se zabývají produktovým či průmyslovým designem. Tuto databázi můžete právě využít také k tomu průzkumu trhu. Jak už tady bylo avizováno, CheckTrade vlastně, nebo byla schválena realizace třetího interního projektu. Je to navazující projekt Design pro konkurenceschopnost 3. V podstatě ta trojka znamená, že už 2 tyto projekty máme za sebou. V této chvíli teda probíhá příprava výzvy pro žadatele. Ty podmínky jsou velmi podobné zase jako u projektu Novum. Alokace na tento projekt, nebo celková ta alokace na tento projekt je 65 milionů korun, intenzita podpory potom 70% a odbornou gesci nad tímto projektem má Design Centrum CheckTrade. Toto je zatím avízo, takže jenom krátce projekt bude nabízet 3 klíčové aktivity. Jednak to teda bude podpora účasti na veletrzích, které budou zaměřené na propagaci designu, ale bude tam teda aktivita, která je nazvaná Design pro internacionalizaci, což v podstatě je téměř totožné jako to, co poskytujeme v rámci Design Credits. Zde ta podpora teda bude 70%, intenzita podpory 70%, ale výše příspěvku 200 000 a jakmile bude vyhlášena výzva, tak bude možné se do ní hlásit průběžně. Jo? Nebude Design Credits, tam je vždycky výzva zhruba od leden, únor do konce července, zde však výzva bude průběžně v průběhu celého roku. A dále ještě můžou žadatelé využít poradenství exportního marketingu. S tím souvisí teda úprava adresáře designéru, který bude rozšířen i o kategorii specialistů nebo expertů na marketingové strategie a bude možné využít dotaci do výše 110 000 na tyto služby, které se ale musí vždycky týkat nějakého zahraničního trhu. Opět zase se to týká, dotace se týká malých středních firm v režimu de minimis a ta územní dimenze je teda Česká republika mimo Prahu. Ráda bych se s vámi teda ještě podělila o aktivitu, která je novinkou v CheckTradeu. My v letošním roce vyhlašujeme první ročník ceny za průmyslový design mezinárodního studentského veletrhu. Budeme oceňovat exponáty, které zde budou vystavené a teda budeme oceňovat z hlediska kvality průmyslového designu a vyhlášení výsledků proběhne 9.10. v rámci České národní expozice na strojírenském veletrhu. Toto je ode mě v této chvíli vše. Pokud teda jsou nějaké dotazy, ráda zodpovím, buď teď přímo v chatu, nebo mě můžete kontaktovat e-mailem, telefonem. A než teda předám slovo dalšímu, ráda bych ještě představila kolegu Neklana Coufala, který nově bude působit na pozici regionálního exportního konzultanta pro Jihomoravský kraj a kraj Vysočina. Takže zde jsou kontakty na kolegu Neklana a pokud budete mít cokoliv ohledně exportu, neváhejte se na něj obrátit. Tak já vám tímto děkuji za pozornost.
Přestávám sdílet prezentaci a jsem případně k dispozici. Jo, děkujeme za prezentaci, paní Sedmerová. A poprosila bych posledního prezentujícího Dominika Urbana, aby nám představil akceleraci startupů. Ano, děkuji. Já jenom se A tam zároveň- mě slyšet. Ano, jo, jsi slyšet. Jo. Dobře, děkuju. Já teda úvodem ještě ukážu kolegu, který teda opravdu tu sedí vedle nás, je živý. Jenom teda teďka neslyšíme vůbec. Aha, tak teďka neslyší, jenom chviličku, já si přepnu chvíli mikrofon, protože já ho mám na... Možná teď? Jo, teď tak je to já jenom lepší, pár teď už je to slov. dobrý. Teď jsem v kanceláři v Brně na Holandské 3, jak bylo uvedeno. Jenom někteří mě možná znáte. Byl jsem 3 roky vedoucím kanceláře v Káhiře a celkem jsem zhruba 5 let v Czech Tradu a teď tady budu na pozici regionálního konzultanta pro Jihomoravský kraj a kraj Vysočina. Teď jsem tady úplně nově v kanceláři, ale doufám, že všechno bude dobře a brzy se uvidíme. Tak zatím naschledanou. Tak jo. Děkuji. Tak jo, tak kolega se vám teda představil, já teďka nasdílím obrazovku. Zvolím si vypnu tu kameru aby se nám to lépe prezentovalo. Teď se jenom zeptám, zda je teďka vidět ta prezentace. Ano, je to vidět. Super, tak jo. Ještě možná na celou obrazovku akorát. Jo, vidíme. Ale je to vidět. Já to nechávám takhle, protože minule mě to na celé obrazovce spadlo, takže necháme to takto raději. V pořádku. Tak fajn. Tak mé jméno je tedy Dominik Urban, jsem tady za společnost Czech Invest a mám na starosti v Czech Investu startupy, a to konkrétně tady v Jihomoravském kraji a v kraji Vysočina. Konkrétně si tedy specializuji na technologickou inkubaci, což je jeden z programů, který máme pro startupy, a teď jsme k tomu nově přidali ještě další program, a to je program akcelerace, a o tom dnes budu hovořit, protože ten se právě váže na zahraniční aktivity, takže pokusím se k němu vám předat nějaké informace. Tak. Co je vlastně cílem toho programu, tak je to podpořit 100 inovativních startupů, a to v aktivitách na zahraničních trzích. Veškeré tyto aktivity, které jsou financované z toho programu, tak musí mít návaznost právě na zahraniční aktivity. Tím se myslí především otevírání business příležitostí v zahraničí, dále je to pomoc s inovacemi produktů na zahraničních trzích, anebo obecně získávání zkušeností, nějakého feedbacku právě ze zahraničí. S těmito aktivitami žadatelům bude vždy vypomáhat takzvaný expanzní expert, což je člověk, který má business zkušenost se zahraničním prodejem nebo prací se zahraničními klienty. On vám bude k dispozici především, že vám bude zodpovídat určité dotazy, konzultovat váš záměr, řešit administraci projektu, řešit business development samotného záměru, jak ten projekt vlastně posouvat dále. Můžete ho chápat jako takovou prodlouženou vaši ruku, která vám napomáhá právě při té expanzi. Tím, že vlastně podporujeme startupy v zahraničí, tak nepřímo pomáháme České republice zvyšovat konkurenceschopnost a chceme, aby Česká republika byla viděna jako vyspělá země na zahraničních trzích. To je vlastně ten ultimátní cíl tohoto programu. Koho všechno můžeme podpořit? Jsou to startupy, jak jsem říkal, ten program je specializovaný na startupy, dále jsou to spin-offy, takže spin-offy nějakých akademických pracovníků například, a dále to jsou mladé inovativní firmy, musí tedy být malým středním podnikem. Tady je důležité zmínit podmínku, že společnost, která se hlásí do tohoto programu, tak musí být inovativní. To znamená, musí mít nějaký inovativní produkt, nějakou technologii nebo inovativní službu. Tedy, abych to nějak jako upřesnil, tak musí splňovat určitou unikátnost, a to minimálně na úrovni České republiky. Samozřejmě pokud budete splňovat tuto unikátnost na levelu Evropy nebo světa, tak tím větší pak máte šanci, že získáte více bodů v rámci hodnocení.
To konečné stanovení té inovativnosti toho produktu je na hodnotitelské komisi, která posuzuje jednotlivé záměry, a z toho i plyne, že je tento program vhodný právě pro úspěšné projekty z technologické inkubace, protože tam již jednou přešli přes hodnotitelskou komisu, kde docházelo k tomu hodnocení inovativnosti. Teď více podrobně, kdo vlastně je ten způsobilý žadatel. Já si myslím, že je to poměrně otevřené, tento program, ale samozřejmě jsou zde i nějaké vylučující podmínky. Není zde tedy žádné sektorové omezení, takže se můžete opravdu z kteréhokoliv sektoru hlásit. Není zde ani geografické omezení, takže stejně jako programy CzechTradeu, pokud jsem dobře viděl, tak se nevymezujeme zde hlavní město Praha, takže kdekoliv v České republice máte sídlo, tak můžete žádat. Ale co je tady ta klíčová podmínka, tak je stáří žadatele. Vy vlastně musíte splnit stáří do 7 let od založení té společnosti, tedy od toho zápisu do obchodního rejstříku. No a pak samozřejmě ta podmínka, kdy musíte být obchodní společnost, nelze pouze živnost mít a zároveň tedy musíte být malým a středním podnikem v rámci definice Evropské komise, tedy za ten jeden podnik, kde se počítá taková ta propojenost partnerská anebo úplná. Jaké klíčové aktivity my podporujeme? Lze je rozdělit do takových, dejme tomu 3 kategorií, když zde uvádím 4. Ta preakcelerace je povinná, není zde stanovený žádný konkrétní budget, tou prochází vlastně každý účastník toho programu a žadatel v tomto bodě čerpá poradenské služby z experty CzechInvestu. Zde je vlastně cílem správně nastavit strategii expanze a plán rozvoje žadatele v rámci toho expanzního plánu. To je vlastně klíčový dokument, který se zároveň i hodnotí, takže tady dochází k nějaké aktualizaci toho expanzního plánu, tak aby byl vhodný pro daný trh a aby byl co nejlépe vypracovaný. No a pak tady máme ty další aktivity, které už se přímo věnují expanzi, a to je akcelerace. Zde vlastně máte šanci si sáhnout až na 1,25 milionů korun a zde se jedná o krátkodobé akcelerační programy v zahraničí. Tím je myšleno například konference, meetupy, B2B setkání, workshopy. Je to aktivita pro startupy, co ještě nemají zákazníky a nechtějí alokovat například člověka na několik měsíců do zahraničí, aby tam zakládal nějaké distribuční kanály. Obecně lze tedy říci, že se jedná o získávání feedbacku v zahraničí, krátkodobá expanze. Na rozdíl od toho máme druhou aktivitu, kdy si vybíráte jednu tady z těch 3 v tom rámci toho expanzního plánu, a pokud si vybíráte expanzi, tak máte možnost čerpat až 2 miliony korun a zde už se bavíme o dlouhodobé expanzi. To znamená, že tato expanze již může být určena pro startupy, které svůj produkt například prodáváte v České republice a chcete expandovat na zahraniční trhy. Nebo máte například otevřené několik trhů v Evropě a chystáte se do Ameriky. Jedná se tedy o dlouhodobou akceleraci v zahraničí, kde chcete například založit pobočku nebo vytvářet distribuční kanály a jiné. No a úplně ten finální, ta třetí aktivita, tak to je R&D expanze. Zde je to o ten milion ještě vyšší ta alokace a v tomto případě se jedná o expanzi, která je připravena jen pro deep tech startupy. Tím můžete rozumět, že jsou to vysoce inovativní startupy, což je technologie třeba postavená na nějakém patentu, nějaké vysoce přidané inovaci. Samozřejmě tohle pak hodnotí ta komise, zda opravdu ta vaše technologie je dostatečná pro tuto aktivitu. Případně můžete samozřejmě to prodiskutovat v rámci té nějaké preakcelerace. Tak a teď už konkrétně, to byly aktivity, a teď už konkrétně, co vlastně můžete, jaké náklady můžete financovat. Jsou to služby vývojářů a kontraktorů.
Tady tedy pozor na to, že ten, kdo poskytuje ty služby, tak nesmí být váš stálý dlouhodobý zaměstnanec. Jo, zde platí vlastně pravidlo, že veškeré výdaje nebo ty náklady musí být externě nakupované služby. Je to dané z toho, že CzechInvest vznikl zákonem o poskytování služeb, nebo má poskytovat služby a z tohoto důvodu může právě financovat jenom tyto náklady. Zároveň tedy ta služba, kterou budete chtít profinancovat, tak musí mít vždy návaznost na zahraniční aktivity. Takže co si tady můžeme představit, tak například si tam pronajmete prvního obchodního zástupce jako kontraktora, který vám napomůže s nastavení právě prodejních kanálů na daný trh. Příkladem. Tím druhým bodem jsou pronájmy. Vy můžete pronajímat si kanceláře, pronajímat si nějaké vývojové laboratoře v zahraničí, nějaké testbedy. To je vlastně také možné z toho programu čerpat. Mentoring poradenské služby, tak tady se bavíme o nějakém zisku, know-how v oblasti managementu, výroby, marketingu, PR, právních služeb, přípravné části a tak dále. Opět na to upozorňuji, že v závislosti na zahraničních aktivitách. Networking, tak zde je to účast na různých zahraničních akcích, ať už to jsou konference nebo nějaké veletrhy a můžeme z toho právě hradit třeba náklady na stánek, na logistiku a podobně. Co se týče propagace a PR, tak ano, i z tohoto programu je možné financovat marketingové aktivity, ale opět je tady nutné zmínit tu provazbu na ty zahraniční aktivity. Příkladem můžu dát, že můžete využít tu dotaci na třeba tvorbu jazykových mutací, ať už je to třeba vašeho webu nebo nějakých propagačních materiálů, grafické služby, kdy něco přizpůsobujete přímo tomu danému trhu, ať už to jsou nějaké propagační materiály. No a nakonec tu mám uvedené cestovné a relokace, tak můžeme proplácet i cestovné do zahraničí, ať už to jsou letenky, nějaké ubytování. Tou relokací se nemyslí to, že byste se přesidlovali z Česka do zahraničí, protože my vás chceme tady v Česku. Nicméně tím se myslí náklady právě na to ubytování v té dané destinaci počas toho programu, počas té expanze, kdy vy budete si třeba zhánět nějaké kontakty, networkovat a podobně. Je tady poznámka, že DPH není způsobilý výdaj. Ano, platí to tak. Vy vlastně můžete z toho nárokovat pouze částky bez DPH, a to bez ohledu na to, zda jste plátcem či neplácem. Tak, harmonogram. Já jsem ještě úvodem vám mohl říct, že veškeré informace, které vám tu poskytují, tak se váží k první výzvě. To je výzva, která skončila 30.6.2024 a vlastně atributy té druhé výzvy ještě nemáme k dispozici. Já předpokládám, že se to výrazně měnit nebude. Nicméně určitě předtím, než byste se šli do toho podávání té výzvy, tak je dobré si projít ty materiály a podívat se třeba, co se tam jak změnilo a podobně. To znamená, že první výzva skončila teďka, probíhá hodnocení, někdy v září vyjde dokument, kdy bude přišknuta ta dotace vybraným projektům. A druhá výzva je pak plánována na podzim tohoto roku, počítal bych zhruba tak s nějakým říjnem. Hodnocení pak bude probíhat až do zimy a vydávání těch rozhodnutí by mělo být někdy v průběhu prvního kvartálu roku 2025. Takže abych to tak nějak shrnul, co zhruba byste měli teďka udělat, tak určitě se registrovat, pokud máte o ten program zájem, tak se registrujte na našich stránkách, kde je takový formulář, kde se právě můžete registrovat v té preakceleraci, kdy s váma pak si domluví schůzku ten expert, který s váma projde jednotlivé kroky. Ten formulář je poměrně jednoduchý, vyplníte tam IČO, vaši firmu, v jakém sektoru se pohybujete, o co konkrétně máte zájem, čeho chcete docílit tou akcelerací. Budete mít tu úvodní schůzku se specialistou, sepíšete ten expanzní plán v návaznosti na té schůzce, pak si podáte žádost přes systém, teď už se bavíme o tom, dejme tomu nějakém říjnu nebo září, kdy to bude vyhlášeno, podáte si tu přihlášku,
budete procházet takzvanou hodnotící částí, přičemž je tam nějaká hodnotící komise, která vás bude bodovat a ty nejlepší projekty budou vybrány právě pro tu podporu. Pak dochází k vydání rozhodnutí a můžete se vlastně pustit do toho projektu. To je tedy z mé strany vše. Pokud byste měli nějaké další dotazy, tak se ptejte. Co budu vědět, vám zodpovím. Případně vás pak odkážu právě na specialisty, na tu akceleraci, nebo jak tady dole vidíte, máme zde i uvedené odkazy na tu akceleraci přímo na webu, anebo i e-mail, kde vlastně můžete napsat a když budete chtít nějaké podrobnosti, tak vám to určitě zodpoví. Takže děkuji za pozornost a předávám slovo Radce do studia.